Dobrý večer, vítám vás u Showtimeu. Dnes celá Velká Británie na minutu stichla. Uctila tím totiž památku zesnulého prince Filipa. Na jeho poslední cestě ho doprovázeli členové královské rodiny. Pohřeb vévody z Edinburghu sledoval dnes celý svět. Pro královnu Alžbětu II. Musel být dnešní den mimořádně emočně náročný. Loučila se totiž se svojí celoživotní láskou. Vztah s princem Filipem trval neuvěřitelných 74 let. Britská královna se při posledním rozloučení s milovaným manželem neubránila dojetí. Těžko skrývané emoce. Celý svět dnes sledoval nejen poslední rozloučení s princem Filipem, ale i to, jakým způsobem k němu přistoupí členové královské rodiny. Mirek Etzler je stejně jako mnoho jiných umělců v současné době skoro bez práce. A tak se rozhodl k důležitému kroku, odstěhoval se z Prahy. A zpátky se rozhodně nespěchá. Máme tady nové seskupení. Leona Machálková a Marián Vojtko se dali dohromady. Tedy zatím jenom hudebně. Ale kdo ví, jak tohle hvězdné duo dopadne, protože to mezi nimi pěkně jiskří. Jestli se tady rodí nový vztah, se zřejmě dozvíme až v létě na jejich koncertech. To je z dnešního Showtimeu vše. Už za moment se můžete těšit na seriál Polda. Hezký večer!